Ačkoliv jsme tady model SE4, potažmo RAD 4 měli už několikrát, tak není na škodu si představit další variantu. Čertvem to jejich značkování, to od začátku, nebo to značení, to je šílený a těch modelů, který vyrobili, a který se liší třeba opravdu jenom potahem čepele, jako v tomhle případě, tady je Gunsmoke, taková šedá. Vypadá to teda krásně, ale při nějakým rychlým použití v lese si ani nevšimnete, jestli je černá nebo šedá ten potah té čepele. A po několika použitích to už nepoznáte ani doma ve světle. Takže no, fandím jim, je to hezký, když dávají takhle vybrat, ale já bych se soustředil na takové ty základní věci, jako je základní tvar a pak jsou ty polozubatý, pak jsou ty taktický s tím horním ostřím, dejme tomu, ale klasika je klasika. Je dobrý, že začali dělat i verze z G10, nejenom s Mikartou. A pak každopádně je vždycky dobrý si u toho SE otevřít tu krabičku a podívat se skutečně, jaký v tom je pouzdro, jaká to je barva, jaký je ten materiál a jaký to má úchyt. Takže tady to je černý pouzdro, plastový nebo kydexový, jak chcete. K tomu je ten plate s kovovým klipsem. To má tahle ta varianta, jinak se to liší. I když tohle je teďka dost častý a převažující způsob výbavy, může se lišit většinou jenom barvou. A potom, když je to ta verze, která má za tou čtyřkou nějaký to M, tak je to pak to mole, pozadí nylonový. SE4 se svojí typicky kratší rukojetí, ale je tady možnost toho zkráceného úchopu. Ona to rukojeť je stejná jako u SE3. Nicméně velmi praktický drop point. 4-palcový. Ono to nebude. Ono je to 4,5 palce. To je počítáno i s tím choilem. Celkově 9 palců. Tady nějaký chloupek, jsem se bál, že tam je chyba ve výbrusu. Výbrus, když to mám posoudit, no úplně na jedničku to není, ale dobrý to je. Relativně souměrný. U těch outdoorových nožů to je potřeba brát trošku s rezervou. Krásný full tank, jinak je to velmi praktický nůž. A já ho často doporučuji, pokud někdo chce takovej univerzální nůž pro přežití nebo pro takovýto tábornický použití, tak tohle ten nůž je skvělej. Dá se už dneska koupit i v nerezovce S35VN, je to dražší verze než z uhlíkovky, jako v tomhle případě 1095, ale na druhou stranu většinou nebejvá ten potah a je nerezovej. Já už to nerozlišuju, mě to jedno, jestli ten už nerezový nebo není. Když se o něj budete starat, tak je to vlastně šumák, stačí ho držet v suchu. A po každém takovém tom prasáckém použití ho osušit, očistit. A to není zase, to by se mělo dělat s každým nožem, nejenom s tím z uhlíkovky. Takže žádný rozdíl v tom nevidím.